Paní magistro, má diabetik vyšší riziko klinické deprese? Ano, má. Obecně lidé trpící chronickým onemocněním, kterým diabetes samozřejmě je, mají větší riziko výskytu nějakého psychického onemocnění. U diabetiků se uvádí, že je to zhruba dvakrát tolik než v běžné populaci, takže dejme tomu 10% diabetiků má riziko vlastně přítomnosti deprese. Máte pro diabetiky nějakou radu, jak těm depresím předcházet? Je to obecné pravidlo nejen pro diabetiky mít nějaké zdroje. Mít vlastně zdroj, který nám dává energii, ať už je to nějaká aktivita, kterou rádi děláme, koníček, rodina, případně komunikace s někým, komu se můžeme svěřit, můžeme mluvit o svých pocitech. A neméně důležité je tak komunikace s lékařem nebo jiným zdravotnickým personálem. Potom je důležité, když už nějaký problém nastane, o něm mluvit právě s tím odborníkem, který určí, jestli už ten problém je potřeba řešit třeba případně medikací, anebo se prozatím dá řešit i jinou cestou.